Smíří pánoční zpěváčkové. Mám vždycky moc ráda tady ty chvíle, kdy se tady všichni sejdeme a společně si zaspíváme koledy. Nejprve dám ale přednost jednomu z našich žáků, který nám krásně předvede koledy na trubku. Jen mám velké přání, poslouchejte a nenakláníte se prosím přes zábradlí.
Yeah.
pozvání? Ne. Bylo to opravdu proč? Příšerné. Bylo to příšerné, bylo tam hodně kidů a bylo to příšerné a hodně kidů. Kidi. A proč se vám to nelíbilo? Kidi. Na škále od 1 do 10, jak byste to ohodnotil? 5 z 10. A zopakovali byste si to nebo ne? Ne. Dobrý den. Dobrý den. Líbilo se vám vystoupení? Ano. Proč? Nevím, uděláme to. Bylo hezký. Na škále od 1 do 10, jak byste to ohodnotila? 10. Znovu nebo ne? Dobře, děkujeme za rozhovor. Dobrý den. Líbilo se vám vystoupení? Jakože, no, zrovna, že bych ho potřeboval, úplně ne. Proč se vám jako nelíbilo moc? Já nevím, ale no, jakože, no moc se mi to ani nelíbilo, no vlastně líbilo se mi to, ale zopakovat bych si to nechtěl. Dobře. Děkujeme za rozhovor a jdeme na dalšího člověka. Líbilo se vám vystoupení? Jo. Proč? Protože jsme tam zpívali něco úplně jiného, než se mělo. Na škále od 1 do 10, jak se vám to líbilo? 4. Zopakovali byste si to nebo ne? Jo, zpíval bych ještě větší kraviny. Děkujeme za rozhovor a my jdeme na dalšího člověka. Tak, dobrý den. Dobrý ráno, čunice. Líbilo se vám zpívání na schodech? Jakože byla to spíš nuda a něco jsem nezlomal. Takže jsem někdy i dělal, že zpívám, abych se přiznal. Dobře. Na škále od 1 do 10. Jak hodnotíte toto zpívání? Jakože bez peří nikdy není krásný, takže tak 1 z 10. A zopakovali byste si to nebo ne? Zopakoval, ne. Děkujeme za rozhovor a jdeme na dalšího člověka. Dobrý den. Dobrý den. Líbilo se vám zpívání? No, ne, nebo bylo to pěkně cool, ale naše angličtina je pěkně blbá, takže tak. Proč? Proč naše angličtina blbá? Protože moc anglicky neumíme. Dobře. Na škále od 1 do 10, jak byste to ohodnotila? Tak asi 7. A zopakovala byste si to, nebo ne? Mm-mm. Dobře, děkujeme za rozhovor. No a za zač. A na skvěle jsme jenom vyhráli soutěž o nejhezčí třídu. Naše třída vypadala takhle.